Firma Omco Digital, akciová společnost, si vám dovoluje představit zajímavý přístroj na českém trhu. Technisat Digipal 2TX. Jedná se o set-top box pro digitální pozemní příjem v designu set-top boxů firmy Technisat, vyznačující se jednoduchou instalací, snadnou obsluhou a výborným obrazem. Přístroj je vhodný pro příjem digitálního pozemního vysílání. Čelní panel obsahuje velký informační displej, tlačítka pro přepínání sledované programové pozice a tlačítko zapnutí a vypnutí set-top boxu. Zadní strana přístroje nabízí dva SCART konektory pro připojení televizního přístroje a záznamového zařízení, průchozí konektory pro připojení televizní antény a konektor pro připojení síťového napájecího kabelu. Levá boční strana set-top boxu nabízí koaxiální, digitální a stereo zvukový výstup. Dále se zde nachází servisní konektor. Velký, dobře čitelný displej na přední straně přístroje zobrazuje číslo aktuálně zvoleného programového kanálu. V pohotovostním režimu set-top boxu zobrazuje aktuální čas, který se automaticky aktualizuje z televizního signálu. Po rozbalení úhledné krabice uvidíte vzhledově povedený přístroj s velkým displejem, který vzhledem neurazí ani nepůsobí krabicově. Další předností tohoto přijímače jsou dva SCART konektory, průchozí anténní konektory a velký informační, jasně čitelný displej. Součástí dodávky přístroje Digipal 2TX je úhledný set-top box v vnějších rozměrech 21x13x4 cm. Síťový plochý kabel. Plně osazený propojovací SCART kabel v délce 150 cm, dálkové ovládání a dva kusy baterií velikosti AAA. V příslušenství je i český návod k použití. Přijímač umožňuje příjem digitálního pozemního televizního a rozhlasového vysílání kódovaného v MPEG 2. Vyznačuje se jednoduchou instalací a snadnou obsluhou. Nabízí dva SCART konektory. Má velký, jasně čitelný displej. V přístroji je elektronický programový průvodce pro přehled pořadů s plnou podporou českého jazyka. Snadná instalace spočívá v připojení k televizní anténě a televiznímu přijímači. Po zapnutí set-top boxu vás uvítá průvodce snadné instalace. Nejprve vyberete vhodný jazyk pro obsluhu a menu přístroje. Vyberete zemi, kde přístroj instalujete. Můžete nastavit, zda si přejete, aby přístroj napájel vaši televizní anténu. Proběhne analýza přijímaného digitálního signálu. Poté můžete spustit automatické vyhledávání televizních kanálů. Přes nabídku přístroje, zobrazované na televizní obrazovce, se dostanete ke všem funkcím set-top boxu. Po vyhledání požadovaných televizních kanálů můžete tyto nalezené programy jednoduše uspořádat tak, jak vám vyhovují. Podpora teletextu v set-top boxu je v plném rozsahu včetně bezproblémového zobrazení českých znaků a vestavěné paměti na 1000 stran teletextu. Při sledování televizního programu vám přístroj nabízí možnost zobrazení veškerých známých informací o sledovaném programu, například velikost datového toku obrazové a zvukové části. SFI je firemní technologie Technisatu. Je to praktický elektronický programový průvodce. Přehlednou formou vám zobrazí vše o právě sledovaném pořadu i informace o pořadech na několik hodin, dnů či týdnů dopředu, pokud jsou tyto informace v rámci zvoleného programu vysílány. Hledáte-li vzhledem zajímavý, obsluhou jednoduchý, spolehlivý set-top box se dvěma SCART konektory, průchozími anténními konektory za výbornou cenu, pro sledování digitálních televizních a rozhlasových pozemních programů, může být pro vás tento set-top box Technisat Digipal 2TX dobrou volbou. Pro další informace můžete navštívit webové stránky firmy Omco Digital, spolehlivého dodavatele satelitní, anténní a televizní techniky a výhradního distributora osvědčeného zařízení Technisat. V našem elektronickém velkoobchodě a maloobchodě na stránkách www.omco.cz si můžete objednat i jakékoliv jiné zařízení pro příjem satelitní a pozemní digitální televize. Zboží je stále skladem.
Okamžité doručení zboží až do vašeho domu je samozřejmostí. Zájemci o přístroj se mohou obrátit také na své prodejce nebo montážní firmy v místě svého bydliště, kteří jim dodání nejen tohoto přístroje z naší nabídky zprostředkují, případně zajistí i montáž. Můžete také osobně navštívit specializované prodejny společnosti Omco Digital v Brně na ulici Kaštanova 62 blízko Makra, či na ulici Staňkova 33 za Lužánkami. V Praze 9 na ulici Ocelářská 9 vedle O2 Arény, nebo prodejnu v Ostravě na ulici Krmelínská 22 blízko Makra. Naši odborní prodejci vám na místě poradí a doporučí i nabídnou ihned k odběru nejvhodnější zařízení. Zajistíme i montáže jakékoliv konfigurace vašich satelitních sestav. Omco Digital, akciová společnost, váš dodavatel kvalitního zařízení pro příjem digitální televize. www.omco.cz